Tak Tomáš Havránek po druhém a pro Kometu vítězné finále. Tome, jaký jsou teďka pocity tvoje? Tak pocity jsou, určitě jsme v euforii teďka, že jo. V juniorce se to povedlo poprvé, ale myslím, že pocity jsou jak před dvou rokama ve starší. Prostě budeme slavit a budeme si to užívat. Říká se, že poslední krok je těžší, tak dneska to platilo asi dvakrát tolik, že? No dneska to platilo, protože jsme nezačali vůbec dobře, pak jsme vždycky prohrávali, takže jsme to akorát dotahovali, takže pro nás ti nepříznivý akorát v tom prodloužení měli pak ty dvě oslabení, to nám myslím, že pomohlo a vyhráli jsme. No. Byli jste v úvodu trochu nervózní i kvůli publiku, dneska tady přišlo přes 2000 diváků a možná na začátku tam byla mírná nervozita? To já myslím, že ani ne, spíš, že jsme si mysleli, že u nich jsme vyhráli 4-0 a že teďka to půjde nějak samo nebo něco, ale oni tam ukázali kvalitu, první třetinu nás tam přestříleli, byli lepší a i teďka to ukázali, že jsou prostě dobří, ale pak jsme se nějak zvedli, v druhou třetinu jsme tlačili a pak jsme to urvali, no. Zdával ten třetí gol, tak jak tam ta celá situace se běhla? Já jsme se tam nějak s Lubou dostali do 2-1 a tam borec lehl. On to dostal nějak přes ně, já jsem nastavil jenom hůl, trefilo mi to hůl a on to proklouzlo mezi nohama. Vy jste prošli celým playoff, 7 zápasů, 7 výher, bez jediné porážky, tak v čem byla největší síla toho týmu? Já si myslím, že největší síla byla určitě v golmanovi u nás a to je takový stavební kámen, když nemáte golmana, tak na tohle můžete ani pomýšlet a 7-0 je určitě krásný výsledek. Jsi už tady jeden titul zažil ve starším dorostu, dá se to třeba nějak srovnat? Tak já nevím, je to titul je stejný, akorát jsme starší, no, ale radost je furt stejná, si myslím. Jaký teďka budou nebo jak dlouhý budou oslavy? To nevím. Snad ne moc dlouhý, protože aby jsme to přežili nějak.